Ahoj, já jsem Hvězd, vítám vás do dnešního prvního projektu Před tak dobré vůli. A dneska jsem se pro vás připravila něco nového na můj kanál Max Green. Každopádně, jak tady musíte vidět, zatím holky vykládají vozík na takzvaný nákupní vozík. Dneska se nacházíme ve svaz tělesně postižený, kde máme tady nákup, velký nákup a jdeme to dát dovnitř. Takže pojďte s náma. Tak to je dřeba. Tak, jsme po spínpadce, jdeme navštívit paní Alenu, která je na vozíku a je tady předseda spolku. Tak pojďte se mnou. Nacházíme se u Aleny. A každopádně... To je to všechno, co vidíte. Jsme darovali na dnešní fond. Happy Kids... Nadace a nadace pro život. Tak, tady je ale má tady jsou takzvaně slečny nadací, od nadací. Já bych chtěla poděkovat za svaz tělesně postižených v České republice, zapsali spolek místní organizace Hrabině oběma fondům a za dovolost obrovského nákupu, který pomůže pro samoživitelky, děti, seniory. Moc děkujeme. Každopádně dámy a pánové, co tady vidíte, je od nadace Happy Kids Days a každopádně nadace pro život. Nebuďte na sebe zlí, pomáhejte lidem, pomáhejte celému světu a ukažte jim, že nejste takový zlí lidi a že umíte i pomoct druhým lidem, kteří jsou na tom hodně špatně. A nikdy nedělejte to, nesmějte se jim lidem, protože jednou se vám to může vymstít. Takže každopádně, dole v popisku videa budete mít stránky od nadace, každopádně budete mít i jejich možnost poslat dobrovolnou částku, všechno bude dole v popisku videa. Každopádně, jestli vám to video líbilo, zanech like, odběr, komentář, budu velice rád a mějte se krásně tím. Ahoj!